Ciao, Kingsman, come si dice? Mamma, krásny os. Je to tu fajn. Vypadám více veselé. Velice krásné. Kouta tu majú. Snad je něco vidět. Při nějaký kamera má tam pan Rodhospry. Krásná. Fakt pěkné, to tu má. Tu se modlí ten jejich vedoucí. Krásné. Obrovské to. On tu má i krásné okna, to nebudu fotit. To možná půjde. Také okna. Nikdo tu není, tak nás tu pustí. Celko. Co vyfotit?